Ty jako producent si samozřejmě řešil i tu ekonomickou stránku. Tak uh, přemýšleli jste dopředu na nějakým jako piráctvím, že by se to objevilo na uložto, snažili jste se s nima domluvit, kdyby takováhle situace nastala, že by to někdo natočil v kyně nebo pak ještě jinak by to jako líklo. Tam je pak samozřejmě problém největší. Ani tak, co se týče jakoby toho, toho kina, i když byly případy toho, že to. Že někdo, to někdo natočil. Jo, jo, ripoval, mám takový, že se tomu říká, ne? Že to ripnul hmm. nebo uh, tak. Uh, Vím, že ty případy byly uh, hned jako ze začátku, ale uh, nějakým způsobem jsme to vyřešili právě v kooperaci jako s distributorem, který prostě uh, to zadává na, na, ty různé jako servery, aby, aby to okamžitě stahovali. U většiny filmů je problém, když vycházejí potom na DVD a Blu-ray, anebo přesně jako v rámci, těch, v, rámci těch, VOD platform. To je tam potom samozřejmě jako by hned. Vím, že v tuhle chvíli jako na tom uložtu, uložto s, jsme, nicméně distributor a Otázka, jestli to můžu vlastně prozradit. Přemýšlím, ale proč by to mělo vadit? Asi můžu. Tak se dělají takové věci, že distributor sám. Tam uploaduje film jako takovej, který třeba běží prostě první dvě-tři minuty v plné kvalitě. A potom se ta kvalita prostě totálně jakoby zprasí. Takže vlastně člověk, který to stahuje, tak vidí, že to má nějakou délku, která je odpovídající, že to má nějakou kvalitu, která je odpovídající. Běží mu to prostě tři minuty a pak mu to vlastně jakoby skončí do kvality, na kterou se vlastně nedá jakoby koukat, aby nějakým způsobem toho. Uh, piráta donutil se na to v budoucnu už jako vykašlat a, mm -hmm. aby to jakoby nedělal, protože to samotné stahování jako nějaký čas zabere, zabírá to místo, doufám, že to ničí počítače. <laughs> my, jsme, my jsme to slyšeli, že existují jako služby nebo programy nějakých, které ti to tam sami uploadují a pak tam dávají jako hodnocení a komentáře, no. aby to vypadalo věrohodně, aby právě ty lidi to jako víc stahovali a naopak je to pak, pak právě má jako víc naštvat že s tím stávali tolik času a že se vlastně na ten film nepodívali. No, tak to byl tenhle ten náš jako, náš jako princip. No. Hmm. Co Ale prostě to je, je to trochu boj s větrnými mlíny, no. Uh, prostě bohužel, byli jsme benevolentní v rámci stahování. Já sám si to pamatuju, když mi bylo třeba 10, jako 12, tak jako torenty u nás jako lítaly do té doby, než jako mi došlo, že vlastně si s tím někdo dal jako práci, že to nějaký peníze stálo a, a, že je to samozřejmě prostě krádež. Takže asi nějaký čas to ještě jako potrvá, ale myslím si, že v rámci těch jako platform a toho, jak se to teď jako rozjíždí, toho bude míň a míň.